Když jste naposledy viděli, že musíte mít všechno pod kontrolou? Možná to bylo v práci, kdy jste se podařilo zvládnout všechny úkoly, aniž byste něco přehlédli. Možná doma, kdy jste chtěli, aby vše fungovalo podle plánu. Nebo ve vztazích, kdy jste se snažili předvídat každou reakci druhých, abyste předešli konfliktům. Všichni to známe. Touha po kontrole je hluboce zakořeněná v naší psychice. Ale co když právě tato potřeba nás často vyčerpává a vzdaluje od skutečného života? Carl Gustav Jung, jeden z nejvýznamnějších myslitelů psychologie, nás učí, že snaha mít vše pod kontrolou je často projevem našeho ega, našeho vědomého já. Ego je ta část nás, která se snaží být generálem, řídit každý krok, plánovat, analyzovat, předvídat. Je to užitečný nástroj, ale když mu dáme příliš velkou moc, začínáme žít v neustálém napětí a strachu z toho, co by se mohlo stát, kdybychom na chvíli povolili. Jung rozlišoval mezi egem a nevědomím. Ego je naše vědomá mysl, naše myšlenky, plány, rozhodnutí. Nevědomí je naopak hlubší vrstva naší osobnosti, která obsahuje vše, co jsme vytěsnili, zapomněli, nebo co jsme nikdy vědomě nepoznali. Nevědomí v sobě nese nejen naše osobní zkušenosti, ale i kolektivní vzorce, archetypy, které sdílíme s celým lidstvem. Právě zde se skrývají obrovské zdroje kreativity, intuice, ale i stíny a nevyřešené konflikty. Když se snažíme mít vše pod kontrolou, často jen maskujeme svůj strach. Strach z neznámého, z vlastních emocí, z toho, co by se mohlo stát, kdybychom na chvíli povolili. Tento strach nás vede k tomu, že potlačujeme své pocity, ignorujeme varovné signály těla, přehlížíme své sny a intuici. Někdy se pak objeví vnitřní odpor, sabotáž nebo dokonce tělesné potíže. Opakujeme stejné chyby, i když víme, že bychom měli jednat jinak. Jako bychom bojovali sami se sebou. Jung mluví o stínu, o těch částech nás samých, které nechceme vidět ani přijmout. Stín je všechno to, co jsme během života odmítli, potlačili nebo zapomněli, protože to nebylo v souladu s tím, jak jsme chtěli být vnímáni. Může to být vztek, žárlivost, slabost, ale i naše talenty a tvořivost, které jsme si nikdy nedovolili projevit. Stín není špatný, je to jen ta část nás, která čeká na přijetí a integraci. Archetypy jsou prastaré vzorce chování, které sdílíme celým lidstvem. Jsou to univerzální obrazy a motivy, které se objevují v pohádkách, mýtech, snech i v našem každodenním životě. Archetyp matky, otce, hrdiny, moudrého starce, dítěte, všechny tyto postavy žijí v našem nevědomí a ovlivňují naše myšlení, cítění i jednání. Když si je uvědomíme, můžeme lépe chápat, proč se v určitých situacích chováme určitým způsobem. Kolektivní nevědomí je podle Junga hlubší vrstvy psychiky, která nás spojuje se všemi lidmi. Je to jakési rezervoár zkušeností, emocí a obrazů, které jsme zdědili po generaci. Právě z kolektivního nevědomí čerpáme sílu, inspiraci, ale někdy i úzkost, a které si zvláště vysvětlujeme. Když se snažíme mít vše pod kontrolou, často přehlížíme signály, které k nám přicházejí z nevědomí. Sny, náhlé nápady, opakující se situace, to všechno jsou zprávy, které nám moc posílají. Jung věřil, že právě sny jsou klíčem k pochopení sebe sama. Ve snech se objevují symboly, které nám mohou pomoci rozpoznat naše vnitřní konflikty, touhy i strachy. Zamyslete se, kdy jste naposledy měli sen, který vás zaujal nebo znepokojil. Možná jste ho rychle zapomněli, nebo jste mu nepřikládali význam. Ale co když právě v tom snu byla skrytá odpověď na otázku, kterou jste si kladli? Jung doporučoval vést si deník snů a zapisovat si vše, co se ve snech objevuje. I zdánlivě nesmyslné obrazy mohou mít hluboký význam, pokud jim dáme prostor.
Jungova cesta ale není cestou boje. Je to cesta individuace, postupného poznávání a přijímání všech částí své osobnosti. Individuace je proces, během kterého se stáváme tím, kým skutečně jsme. Znamená to integrovat svůj stín, rozpoznat své archetypy, naslouchat tomu, co se v nás děje pod povrchem. Odevzdat se procesu neznamená vzdat se, ale otevřít se něčemu většímu, než je naše vědomá mysl. Skutečná síla není v kontrole, ale v odvaze pustit a důvěřovat. Možná si říkáte, že spustit kontrolu je nebezpečné. Co když se něco pokazí? Co když ztratím směr? Jung ale ukazuje, že právě v odevzdání se procesu skrývá největší sílu. Když přestaneme bojovat sami se sebou, objevíme v sobě klid, důvěru a tvořivost, kterou jsme dosud neznali. Je to podobné, jako když zahradník nevytahuje rostlinu ze země, aby rostla rychleji, ale vytváří podmínky pro růst. Stejně tak my můžeme vytvářet prostor pro to, aby naše hlubší já mohla rozkvést. Jak ale začít? Prvním krokem jsem si, kdy a proč potřebujeme mít vše pod kontrolou. Zkuste si všímat situací, kdy cítíte napětí, úzkost nebo nutkání vše řídit. Zeptejte se sami sebe, čeho se bojím, když povolím? Co se snažím potlačit nebo ignorovat? Možná, že za touhou po kontrole se skrývá strach z odmítnutí, selhání nebo ztráty. Dalším krokem je práce se stínem. To znamená být k sobě upřímný a připustit si i ty stránky, které jsme dosud odmítali. Můžete si vést deník, kde si zapisujete své myšlenky, pocity a situace, které ve vás vyvolávají silné emoce. Když se objeví vztek, žárlivost nebo smutek, neodsuzujte se, ale zkuste pochopit, odkud tyto pocity přicházejí. Každý stín v sobě nese i dar, novou energii, tvořivost nebo sílu, kterou můžeme využít, když ji přijmeme. Práce s archetypy může být inspirativní cestou k hlubšímu sebepoznání. Zkuste si všimnout, jaké postavy se opakují ve vašich snech, fantaziích nebo oblíbených příbězích. Jaký archetyp je vám nejbližší? Jste spíše hrdina, který překonává překážky, nebo moudrý stařec, který poskytuje rady ostatním? Každý archetyp má své světlo i stín, a když je poznáme, můžeme lépe chápat svou motivaci i slabiny. Důležitou součástí Jungovy filozofie je důvěra v procesu. Znamená to přijmout, že ne vše můžeme ovlivnit a že někdy je nejlepší nechat věci plynout. To neznamená pasivitu nebo rezignaci, ale otevřenost vůči tomu, co přichází. Když se naučíme vnímat synchronicitu, zvláštní náhody, které nás vedou novým směrem, můžeme objevit nové možnosti a cesty, o kterých jsme dříve ani neuvažovali. Synchronicita je podle Junga smysluplná náhoda, která propojuje vnitřní a vnější svět. Možná jste někdy zažili situaci, kdy jste na něco mysleli a v zápětí jste potkali člověka, který vám přinesl odpověď. Nebo jste otevřeli knihu na stránce, kde byl přesně ten citát, který jste potřebovali slyšet. Takové okamžiky nejsou jen náhodou, jsou znamením, že jsme v souladu se svým vnitřním světem. Praktické kroky, jak důvěru v proces a pracovat s nevědomím, jsou jednoduché, ale trpělivost a otevřenost. Zkuste si každý den najít chvíli ticha, kdy jen pozorujete své myšlenky a pocity. Můžete meditovat, psát si deník, nebo jen vnímat, co se ve vás odehrává. Důležité je nebát se ani nepříjemných emocí. Právě ty nám často ukazují, kde potřebujeme růst. Všímejte si svých snů a zapište si je. I když se vám zdají nesmyslné, mohou si v sobě nést důležité poselství. Zkuste si vším opakovat se motivů, barev, postav nebo situací. Pokud vás některý sen zaujme, zkuste si ho nakreslit nebo o něm přemýšlet během dne. Sny jsou jazykem nevědomí
a často nám ukazují cestu, kterou bychom vědomně neviděli. Práce se stínem může být někdy náročná, ale přináší obrovské osvobození. Když přijmeme i ty části sebe, které jsme dosud odmítali, získáme novou energii a sílu. Můžeme se přestat bát vlastních emocí a začít žít autentičtěji. Jung říkával, že to, čemu se bráníme, nás nakonec osvobodí. Každý z nás má v sobě obrovský potenciál, který čeká na objevení. Důvěra v procesu znamená také přijmout, že někdy věci nejdou podle našich představ. Místo toho, abychom se snažili vše řídit a tlačit na pilu, můžeme se naučit být trpěliví a otevření změně. Když se objeví překážky nebo nezdary, místo obviňování sebe nebo druhých se můžeme ptát, co mi tato situace chce ukázat? Jaký je v ní skrytý smysl? Individuace není jednorázový proces, ale celoživotní cesta. Každý den se učíme něco nového o sobě i o světě kolem nás. Někdy je cesta klidná a plynulá, jindy plná zmatku a nejistoty. Ale právě v těchto chvílích se rodí naše síla a moudrost. Když se naučíme naslouchat svému vnitřnímu hlasu, můžeme postupně integrovat všechny části své osobnosti a stát se celistvými. Jung nás povzbuzuje, abychom se nebáli jít do hloubky, abychom se nebáli svých snů, emocí ani stínů. Z nás má v sobě světlo i temnotu a teprve když přijmeme obojí, můžeme žít naplno. Skutečná proměna nepřichází přes noc, ale krok za krokem, když se učíme být k sobě upřímní a otevření. Možná, že když se přestanete tolik snažit mít vše pod kontrolou, začne se vám dařit mnohem víc. Objevíte v sobě klid, tvořivost a sílu, kterou jste dosud nepoznali. Vaše vztahy se prohloubí, protože budete autentičtější a otevřenější. Vaše práce bude radostnější, protože budete dělat to, co vás skutečně naplňuje. Zkuste tento týden alespoň v jedné oblasti svého života méně tlačit a více naslouchat tomu, co vám říká vaše duše. Možná budete překvapeni, jaké nové možnosti a cesty se před vámi otevřou. Důvěřujte, že i když na chvíli pustíte otěže, život vás povede správným směrem. Na závěr si připomeňme Jungova slova. To, čemu se bráníme, nás nakonec osvobodí. Nebojte se pustit kontrolu, neboť právě v odevzdání se procesu se rodí skutečná svoboda a síla. Život je cesta, na kterou se učíme být sami sebou. A právě v tom je jeho největší krása.